Tady máme soutěž. Počkejte. Tady máme teda tu soutěž. A je tady můj kámoš Ríša. Ale on nemůže mluvit. Veď Ríšo. Říká ano. A zahrajeme si soutěž, kdo vydrží díl. Ne. Ach jo, teď ty Ríš. Ríša krásně jde. Ríšovi to jde. Rýže. Aj, jau, on mi mlátí. Jau, ale vyhrál jsem, takže dejte odběr.